A super mejdan už začal, ale pozor, silvestrovská noc je příležitostí i pro zaryté abstinenty a nekaliče k tomu, aby se napili, což může nést neblahé následky, které jsou zapříčiněny tou živelnou konzumací. Proto jsme pro vás připravili několik lekcí a provedeme vás tím, jak i pro ty, kteří normálně nepijí, přežít ten dnešní večer jednoduchá. Dámy a pánové, kdo jiný by se měl této role ujmout než muž, který jako jeden z mála pokořil hranici 9 promile a to hned 6krát v jednom týdnu na dnech výročního ležáku. Také je držitelem ocenění Štamgast roku 2006, 2007 a 2008. Dámy a pánové, osobnost, která by klidně mohla být jmenována otcem chlastu České republiky. František Ozák Pacovský. Tak jsem tady. Ty už nemáš chuť na další pivo? Mám. Nechceš jít radši domů? A co s tím pořád všichni máte? Třeba vypadám jako někdo, kdo má žízeň? Pan Pacovský odmítl jít na Václavské náměstí, protože se sem nesmí s alkoholem v lahvích, takže řekl, že s námi bude komunikovat pouze z hospody, tam, kde momentálně sedí, tedy z té jeho domácí hospody. Vidíte, ani si nemůžu vzpomenout, jak se ta jeho hospoda jmenuje. Nicméně, pane Pacovský, slyšíme se? Pane Pacovský, máme spojení navázané. Halo, halo, slyšíme se? Slyšíte mě dobře? Snad se nám podaří opravdu to spojení navázat. Já se slyším výborně, jak se slyšíte, vy to nevím. A říkejte mi Ozáku, jako všichni, nebo vám to tady vypnu. Dobře, dobře, Ozáku, omlouvám se, mohl byste nám říct, jaká vlastně ty vaše přednášky budou mít témata? Téma to je jediný. Chlastejte odpovědně. A s láskou. Tak, výborně. A o čem ty vaše lekce vlastně budou? Jak budou vypadat? To je jednoduchý. Vždycky mi řeknou, jedem, já dopiju a potom řeknu něco z toho, na co jsem přišel během dlouholetého praktikování metody pokus-omyl. Poctivý terénní výzkum, žádný knížky. Jo. Mám tady k sobě asistenta, kluk ze sousedství, šikovnej. Taky se chystá chlastat. Ale až vyroste. Takže na vás budeme 2. Pane Ozáku, už můžu říct, že scháním holku? Ne. Pane Ozáku, máte nějakou radu pro ty, kteří se dnes rozhodnou začít pít? No jasně. Nemyslíš, vyzvracíš. Z roku 2008 nám zbývají zhruba 3 hodiny a já, jak se dívám do vašich domácností i tady na Václavské náměstí, vidím, že mnozí z vás už to rozjíždějí na plné koule, ale to nemůžete. Ještě vydržte, naopak, teď dávejte dobrý pozor, vezměte si tužky a papíry, protože teď se dozvíte teprve ty správné informace. Nemůžete ještě začínat, protože právě teď začíná první lekce Ozákovy školy kalení. Nazdar. Pro nás, co chlastáme první ligu, by byl Silvestr docela obyčejný den chlastacího kalendáře. Jenomže Silvestr je den, kdy začínají chlastat úplně všichni. I normální amatéři, který neznají své možnosti, přeceňují síly a hlavně nemají vůbec žádný návyky. A některý z nich dokonce chlastají bez pičáku. A to je fakt nezodpovědný. Pane Ozáku, co je to pičák? Pičák, Lixo. Picí průkaz. No. Ačko rekreační do 2 piv. Bčko kondiční do 6 kousků, Cčko vrcholový do 12 a Tčko na chlast. Natvrdej. Ježišmarja, jak by jinak tvoje chudák máma barmanka měla poznat, kdo už kdy má dost, ne? A vážně, jestli jsou mezi váma takový, co chlastají bez pičáku, tak já vám říkám, že je to fakt nezodpovědný. Ještě, že se to u nás už začalo hlídat. Dobrý den, pane Kaliči. Ukažte mi prosím svůj picí průkaz a doklady od piva. Prosím. Vrcholovej se zlatým pruhem. Aha, takže bez limitu. To jsem věděl naposledy, když jsem kontrolovala Landovskýho. Mohu vidět povinnou výbavu? Šatýrák, vývrtka, rezervu máte? Skvěle. Takhle odpovědně, kdyby pili všichni. No a co uděláme s vámi? Já jsem jenom spolujezdec.
Aha. A co je tohle? No Lexo, ale teď je jenom malý. Víte, že vám mohu uložit pokutu až 5 litrů? Ne, to... Tak snad jsme lidi, ne? No dobře, no. Když se za vás přimlouvá taková kapacita, tak to bude jenom za litr. Předpisy jsou předpisy. Nezapomeňte, od ledna je podle nové vyhlášky nutné mít pivo na tácku po celý rok. Tak šťastnou jízdu. Jasné, máte pičáky? Ano, vidím, že spousta z vás už tady nimi mává, takže kdo je nemá, pořiďte si je už do zítřejšího rána. Tady je! Nazdar! Tak teď si řekneme, co dělat, když se kalba zadrhne. Pane Hozáku, Co je? už můžu říct to svoje telefonní číslo? Ne, Lexo, ovládej se. Zatím postav pivoláka. Teď mluvím. Takže, občas se stane, že se kalba zadrhne. To všichni jen tak seděj, mlčej, koukaj, usrkávají to svoje pivo a přitom jsou hluboko pod limitem. No a přes tuhle dočasnou krizi je potřeba se nějak rychle překlenout. Já doporučuji postavit pivoláka. Na daný znamení, pokud nemáte píšťalku, klidně můžete krknout. Jo, všichni začnou konzumovat svýho pivoláka. Kdo je poslední, platí. S pivolákem to bože i na funuse. Pane Hozáku, Co je? Co ti tam chybí, Lexo? co? To je nos? To je griotka. Tak já doufám, že už dom toho dobře bavíte, ale hlavně pozor na jeho hlavu, tam může být opravdu velmi zrádný. Nazar. Takže při kalení je nejdůležitější pohyb. Některý lidi to podceňují, poněvadž nechápou, že pro rovnoměrné rozložení alkoholu v krvi je nejdůležitější cirkulace. Taky jsem to nevěděl. Seděl jsem třeba v hospodě na jednom fleku celý večír a teprve, když jsem šel domů, jsem zjistil, že mám úplně střízlivou levou nohu. Dřív se to řešilo různě, třeba vzájemným nadsásáním pijáků nebo sudovou koulenou. A tak jako tak jednou za 5 let byla Spartakiáda, tak co. Ale od té doby, co Sex Pistols vynalezli pogo, nemusí mít nikdo s cirkulací problém. Takže hudba. Tady figurant Lexa předvádí základní krok. Postoj je správnej, pospok taky, ale pořád u toho vypadá tak nějak jako blbec. Protože pořádný drády to začne mít teprve ve víc lidech. Znám kapanku, takhle jenom byl, i když potom byl. Že je to znám kapanku, co hořelo, to vyholil. Myslel si, že je to... A ještě víc lidech! Ale hodně říkal... Nebo buď něco si myslí! Víte, co si myslí! Splněme jenom tomu, říkal ke životě. Myslel, že je to znám kapanku, když si jeho hradě volně boje. Myslel, že je to znám kapanku, ustávat kapely, to neuměli hrát. Myslel, že je to znám kapanku, prostě umělo ho stejná. Myslel, že je to znám kapanku. Ale hoci říkali, že pán je jinde. Ale holky říkali, no to tam není možný. Nazdar! Vzhledem k tomu, že tady Lexa vypil hlavu pivoláka, téma týhletý lekce bude, vracíme správně. Ozáku, počkej, máme tady problém. Zdravotníci nám hlásí, že 50% lidí se nedočká půlnoci a že tu máme tak 6, kteří budou schopni zaspívat hymnu, tak
Co s tím? Pro boha lidi neblázněte. Tak se podívejte do svých pičáků, co snesete a nepřekračujte svoji normu. No, a co s těma, co už ji překročili? No tak Ozáku. No dobře, no, tak témato téhletý lekce bude vystřízlivovačka. To je takový song, který vám zaručeně sníží hladinu alkoholu v krvi. 1-2 sloky a hned máte o 3 promile míň. Žít jako člověk, chtít lepším být, pracovat pilně, přestat už pít, líbat svou ženu, rodiče ctít, dětem svým příkladem být. No tak co? Pomohlo to? No Ozáku, tady to vypadá docela dobře. No, jsem to říkal. Pro boha, Lexo. Já jsem úplně střízlivej. 2krát pivuláka. Chovejte se jako lidi. Ještě se uvidíme. A já sháním holku, moje číslo je 731. No tak kdo jste si nestačil zapsat to Lexovo číslo, mrkněte se na www.nova.cz. Kamarádi, i vy ostatní. Rozumím, je Silvestr, mejdan roku. Jenomže ten za chvilku skončí, my se tak kolem 4. probereme a budeme si muset odpovědět na spousty otázek. Jako třeba, jaký bude ten příští rok? Co bude s náma? A proč je v koupelně ten kůň? Máme za sebou rok s 8, no, nebylo to jednoduchý. Ale před sebou máme rok s 10 a potom s 12, takže by se to mohlo zlepšovat. Když se o mě říká, že mám kníra delšího než rozum. No, nevím, nebudu se hádat. Ale když mi řekli, že je potřeba na nový rok promluvit, aby už konečně někdo řekl taky něco rozumného, tak jsem si tady napsal pár dobrých rad, který se vám snad budou k něčemu hodit. Tak. Věcí, které opravdu potřebujete, je ve skutečnosti hrozně málo. Mně třeba napadají jen 2, a to ještě možná myslím 1-2krát. Buďte rádi, že jste Češi. Má to svý výhody. Kdo není Čech, mi třeba teď vůbec nerozumí. Poslouchejte muziku, protože v té je všecko, co potřebujete vědět. Netravte se s věcma, se kterýma stejně nic nenaděláte. Lidi odcházejí, tak to prostě chodí. Některých nám je líto víc, jako třeba Franty Sahuly nebo Ricka Wrighta z Floydů. No a některých zase míň, jako třeba Křepelkový ze 6. Ale vůbec nejhorší je, když se na vás nalepí někdo živej. Že jo, mambo? Jo. Ivuška mi tady dopsala, abyste třídili odpad. Ale já těm popelářům stejně nevěřím, že to třídějí. Určitě to hází na jednu hromadu. Takže to se škrtat. Vždycky mějte na paměti, že jsou na světě lidi, kterým je hůř než vám. Mně obvykle v sobotu ráno. Nevěřte každému. Klidně si nechejte něco nakecat, ale jenom od lidí, který vás mají rádi. A nebo těch kecálků z televize. A nečumte na tu bednu furt. A hlavně, dělejte všecko, abyste na ten rok 2009 vzpomínali v dobrým. A nebo abyste si ho aspoň zapamatovali. Budu s váma.